Ahoj, děti. Na straně nadepsané 9, prázdný kruh, pokračujeme druhým cvičením. Je tady lehké zadání. Ano, napiš číslo 9. Tak pojďme se podívat na animaci, jak se taková devítka píše. Nejdřív nám ji Matýsek ukáže, a kde pak se začíná. Matýsku, kam položíš tušku nahoru? A rozjedeme se doleva, takový oblouček, který vytvoří baťůžek. Tady se zastavíme, spojíme to s tím začátkem a potom mírně šikmo dolů zapíchneme dlouhou nožičku. Tak fajn, tak takhle se píše devítka a na těchto dvou řádcích to budeme procvičovat. Tak začneme na té kartě obtahovat devítku, tak snažím se je tím prostředkem a tam jsem to se mě to prohnulo, ale budu obtahovat. Dál, tohle už bylo lepší, střídám barvičky, vy můžete tohle psát pastelkou a ty barvy můžete také střídat a až ten tvar budete mít naučený, tak se vrátíte k tušce. Zkontrolujete si svoje sezení, nohy opřené o zem, obě dvě, rovná záda. Ruka drží tušku ve třech prstech, druhá ruka je pod sešitem. No a začínáme tady nahoře, takže nejdříve do vzduchu, tak třeba několikrát. A teď jdeme na tečkované devítky. Nahoře začínám, bačůžek a dolů zapíchnout. To by šlo. Tak ještě jednu. A ještě jednu. A já už tady vás to nechám dopsat. Dopíšete celý řádek těch tečkovaných devítek. Potom budete pokračovat na druhém řádku. Můžete zase nejdříve obtáhnout ve vzduchu. Jednu devítku tečkovanou. Tak a teď to přijde, no ta se mi moc nepovedla. Tak, teď se musím soustředit. Začínám nahoře. Baťužek, zastavit a dolů. Ta by šla, tak ještě jednu zkusím. Baťužek, zastavit a dolů. Tak, tady ta je hodně placatá. Tahle se mi povedla. Víc, no a když se budete hodně snažit, no já nevím, jestli se tohle to dá vůbec takhle napsat, takhle krásně, jako to napsal ten stroj. No já si myslím, že když se budete snažit, tak se aspoň jedna devítka povede.